Zastavte. Díky za to razítko, do moci mi pomoh. Není zač. Pěkný. Štefane, teče vám z nosu červená. Je, pane inženýre, vás rád vidím. Vyjedete s náma. Pán inženýr je mé manažer. Vážení cestující, vítám vás na palubě. Jmenuji se Oldřich Krákora, jsem hlavně řidič a budu vás doprovázet do vaší cílové destinace. Cestovní rychlost se bude pohybovat mezi 60 a 80 km za hodinu podle převýšení a teploty motoru. Dovolím si vás upozornit, že po celou dobu naší cesty není povoleno používat mobilní telefony. Přeji vám příjemnou cestu. To si jako nemůžu zavolat, jo? Proto to vymysleli, ne? Že to nemá kabel? Když je to mobilní telefon, proč ho nemůžu použít za jízdy? Protože se nacházím v určitý fázi života, kdy mě každý rozrušení může vrhnout zpátky. Promiňte. Pozdraví, na zdravíčko. Je, ne, děkuju. Co plbneš, to ti neublíží. To je pravá domácí slivovička od kámoše z Litvínova, dej si. No já vím, ale to já spíš vínečko, ale slivovice to ne, to by mě zabilo. Zdenko, nepij, bude pruda. Se mnou, jo. Se mnou nikdy není pruda, se mnou je náhodou vždycky zábava. Pane řidiči, kouříme tady? Nekouříme. Jo, my snad jdeme do Terezína, ne? Volat nesmíme, kouřit nesmíme, ještě jdeme na půl plynu. Ale byl jsi aspoň týden. Já jsem se nikdy nevdala, se mnou by asi žádný chlap nevydržel. Třeba vydržel. Dámy a pánové, hlásí se vám hlavní řidič. Na malou chvilku si uděláme rekordové senční přestávku. Prostě to musím nechat vychladnout, nebo nám písci vystřelí z jedním okno. Tak si užijte krásného odpočinku. Pane řidiči, k vám bych vznesl taky jeden dotaz. Já teda nechci nějak zvírat, jo? Nebo otvírat nějaký bolavý rány, ale mě by se nějaký poznatky hodily. Jaký to tam je v té hormašťovně? No, poprvý hrozný, po druhý taky. Ale po třetí si to začne lámat. Začnete si zvykat. Teď už tam mám dokonce i svoje pelargony. Byl jsem tam tak často, že mi ani usnout nestačili. O čem? To se ptáš ty mě? Ne, tak to by si snad měl vědět ty, ne? Chceš něco napravovat? Dobře, no, taky. Je to něco, co bys jako ráda slyšela, nebo o čem bys si jako ráda povídala? Máš mě rád? On jede moc rychle.